konečně nemá tady profesionály a přijít se mého kanálu, kde vás u dalšího pohledu na hru, dnes to bude na hru Overwatch. Hru nemám koupenou, ale tenhle víkend je zdarma, takže si ji nezapomeňte stáhnout a zahrát si ji o víkendu, abyste zjistili, jaká to je pecka, protože hra je docela dost drahá a ne moc lidí na ní má, ale tenhle víkend si ji můžete zahrát bez jakýchkoliv prostředků a jakýchkoliv jiných věcí. Tak jo, jdeme se už pustit na zápas, ukážeme si nějaké čempy, zřejmě, no ještě nevím, že se rozhodnu, tak uvidíme se ve hře. Hru už jsem hrál dříve, ale to byla také zadarmo na víkend a oni to pak prodloužili asi o 5 dní ještě, což bylo úplně super. Budeme hrát teda Soldier 76 a dost se vám to líbilo. První video, tady jsem hrál DVA, se hodně líbilo, to druhý, kde jsem hrál Deepra, už moc ne, ale a chtěl jsem, abych to natočil, jak jsem se rozhodl, když je to zase zadarmo, že bych to mohl natočit. Na hru nemám v nynější době prostředky, takže se omlouvám, ale asi si ji nebudu teďka moc kupovat. Nebudu moc si ji koupit. Já jsem měl ale už level asi 10 a ono mi to zmizelo. Nevadí. Takže připravíme si, je to jak v TF-ku, samozřejmě připravíme si obranu, máme na to minutu. Shiftem, ty krásu, ale jako je to docela náročné, abych si mohl snížit nastavení grafiky. Takže shiftem se sprintuje, Ečkem hodíte heal, v tom okruhu vás to healuje. A pravým tlačítkem dáváte takový granát a normálně střílíte. Ultimátka je, že můžete střílet přes zdi a všechno. Já teďka nevím, jestli přes zdi. Jestli má jakoby wallhack, no. No se to dá někde zjistit. Než se to načte, tak já si trošku tady snížím grafiku, protože to je docela... To bych to asi tady, že jo. Tady grafika, dáme si to na low. Aha, tak dobře, tak si to nedáme na low. Ora, ono to nějak vydrží. Je to jako, stalo se to docela náročným ta hra, dřív mi to se to tak nesekalo, ale teďka je to, no vám, že to nebude vidět. Vy to určitě neuvidíte, ale mě to je takový nepříjemný. 3, 2, 1 a jdeme na to, musíme to tady bránit. Tak, oni už tady na nás jdou. Ty krásu. Vidíme tady healoš. Jdeme na to, jdeme na to, hodíme tam granát. Jako dělá, co to bylo? Co to by... Mě úplně sundal. Ty krásu, ale tak to jako docela mě vyndal dost luxusně. No, tak to nevím teda, jak, jako... Zajímavý. Dá mě teda dost jako, dost brutálně. To je jasný, shiftem můžete sprintovat až do Alleluja. Ale já mám fakt hodně malé FPS, to je špatný. Já se na to pak musím podívat další hru. Trošku to snížím tu grafiku a abych mu... Děláte si ze mě srandu? Ty byli sniperka, ty kráso. Je trapárna. Víte na to, jenom tam prostě kempí, jenom dělá pif, čau. Co to je, ty vado? No, tak mají payload, výborně, tak tohle bude hodně rychlá hra. Já říkám, hra je free to play teďka na víkend, já ji normálně nehraju, takže jsem v ní hodně slabý. Můžete vidět, moc ji neovládám, ale hrál jsem Hanza, ten mi docela šel. Ale Soldiera jsem nehrál, ty vado, už jak říkám, půl roku. Ježiš, jsem nechtěl, to bylo misplay. OK, lidi, přepneme si jinýho čempa, ten mi fakt nejde, co už je 76. Vememe si Roadhoga, který se bude hodit. Tak. Výborně, už se to nějak rozjelo. Jo, jasný, F1 si dáváme detaily, to je jedno. Já jsem chtěl sprintovat a hodím tady háček, nevadí. Takže jak jste viděli, shiftem je hook, Ečkem se healujete a takhle střílíte normálně a pravým děláte velkou ránu. Tak já ho napíšu. Ono to vlastně nejde přes ten, to jsem zapomněl. Takže máme tady nádherně. Já nevím, jestli ty čipy pořádně jmenou. On mě schodil dolů, já mám takovou smůlu dneska, co se to děje. Já úplně smůlu, lidi. Mě prostě veme a odhodí mě dolů. Odhodil sice i sebe, ale dělal to hodně dobře. Dělal to hodně dobře a náš tým mírá, nemáme... Všichni jsou mrtví, co se to děje? Všichni jsou mrtví, Dave. Pravdu všichni? Možná víte, z čeho je ta páška, ježi, teď jsem to brutálně myslel. Dáme si Ečko. To jsou jiní hráči. My nemáme vůbec žádnou šanci, lidi. Vidíte, na mě mě prostě rozsekne, ne? Prd úplně. No, jako... Lidi jako dali nás do brutálně. Huk! Nic jsem nehuknul, no. To se nedá. To se nedá.
asi mi to chtěl trošku natrénovat předtím, než to začnu hrát, ale tak já jsem vám to ukázat, je to pohled na hru, takže vlastně first feeling. A uvidíme se už u další hry. Tak jsme u další hry, dáme si asi Hanza teďka, aby jsme si odpočinu od Soldiera 76 a příští hře si zase zahrajeme Soldiera. Aby tohle video bylo převážně o Soldierovi, ale chci si trošku odpočinout, dáme si trošku Hanza. Je to nádherný, nebo ne nádherný, je to superový lukostřelec. Jo, my utočíme, no tak super. Ty FPSka moc koukám nezměnilo, no. Nevadí, ono to je tím natáčením, ale se mi to rozblbě, když mám takhle malé FPS. Nebudeme o tom furt kecat. Shift je šíp, který když prostě vytřelíte, tak vám to ukáže, zobrazí oblast a pokud se v ní nacházejí nepřátelé, tak vám to ty nepřátelé ukáže jakoby přes zdi. Ečko je šíp, který když střelíte, tak to rozstřelí všude okolo, dává to docela velký pecky. Můžeme se podívat. Další podržíme. Jo, a ultimátka je úplně úžasná, to taky uvidíte. Tak jo. Já 13 vteřin, jinak tady se dají ničit takhle věci, což je úplně super, takže... No, pená hra. A jdeme na to. Výborně, už se nám otevře vrata a já jsem umřel hned. Byl asi moc dobrý nápad, tam hned nalítnou jak největší šulin. No. No, jako dobře mě vyndal. OK, tak to nebyla úplně nejlepší ukázka toho, jak se to hraje. Ale my se podíváme tady. Tak já si myslím, že jsem jim tam dal dobrý damage. Dáme si Ečko. Nic, jo, ukázal nám to tamhle frajera. Frajerku, nevím. Jo, tamhle je Roadhog, takže na to pozor. Kuk se mu nepoved. Budeme to tady šípovat, jak jen můžem. Dáme zase Ečko. Jo, trošku by se nám rozletělo. Podívej. To na to Roadhoga, ať mě hlavně nehukne, jak jsem mrtvej okamžitě. Tak pozor, myslím, že je za mnou. Dáme tady... Jo, to říkám, že je za mnou. Má double jump a hlavně může skákat po zdech, jo, takže on je hrozně prostě mrštnej, což je špatný pro nás. Pro mě je to dobrý, tak přejmě zase tenhle šíp, který je superovej. A zabíráme bot. Ty krásu, nice, dobře jsem jí trefil, dobře jsem jí trefil. Tak, hýlneme se. Pročíme dál, Hanzo má strašně dobrou tu ultimu. Tak, dáme sem tenhle šíp, který nám tam bude odhalovat tu oblast. A vidíme, že tamhle půjde frajerka, takže tam vytříme tenhle. A mám strašně rád lukostřelce v tomhle smyslu. Je to jako Shanlin, ale přijeme, že ten Hanzo ještě lepší, protože má ultimátní ultimátku, jo. A tady je Roadhog, ježišmarja, Roadhogu! Dáme tady objevovat kor. Tady, oh, tak toho jsem tam trošku zničil. Ne. Ty vole! Kdo to skočil? No, tak to nebylo moc dobrý. On skočil a já skočil do toho. Nebo on to možná odpálil, já teďka nevím, jak to přesně je, já myslím, že on to může odpalovat. Tak to bylo dost nepříjemný. To byla jeho ultina, by the way. Kudy já to zase jdu? Jo, můžu spát později, což je moje taky taková výhoda, jakoby. Tak, ale... Nahoru, výborně. Tady zase skočíme. Jo, že prostě vy musíte být furt nahoře. Byste mohli odstřelovat frajery. Takže já si prostě můžu stoupnout sem. Dáme tady zase ten shiftovej. Dobrý, já jsem to střelil do palmy, ale... Ty vole, au. To není dobrý. Dobrý. Stále žiju. A... Jo, mami. Nice. On mě healoval... nevím, jak se jmenuje. Tady ten. On healuje pasivně. To je super. Ultina. Dobro. Vůbec nevím, co se teďka děje, mám tady trošku, je tady trošku zmatek. Tak ty půjdeš. Ne. Trošku mě zjistili. Je tady takový zmatek, já vůbec nevím, co se děje. Ale dobrý, dáváme to jak nic. Takže pohoda. Já mám ultinu, to je nice, to je hodně nice, já ji použiju za chvíli. Vám ukážu, to je ultimátní ultina. Sakra. Už zase jede, pozor! Dobrý, už dojel. Tak dáme ultinu. Jo, pro takovýhle draci prostě, to je úplně nice.
Nikoho to sice nezabilo. Jau. Dobrý, v klidu, jo, v klidu. Já si jenom tady vylezu. Ty vole, ale oni mají strašně vybuchujících čempů, to se mi nelíbí. Demomeni tady nejsou povolení, dal jsem sice kill, ale ona mě taky zabila, takže to bylo jeden za jednoho. No, nebude to tak jednoduchý, máme ale ještě 6 minut, já si myslím, že to zabereme úplně do pohody. Dobře jsem jí tam vydal, Co myslím, že to je dost náročný ten Overwatch, no. Dřív to tak nebylo, já jsem to fakt natáčel a říkám, že to bylo úplně na pohodu. No dobrý, tak ten umřel. Nic. Jau. Furt tady všechno vybuchuje, jak je to možný? Tamhle ten... Jo. On je přesný, jo, s tím šípem. Dáme si Ečko. Střeme ty tam. Dáme Kvěčko, to se bude strašně hodit. Ne, Kvěčko, Ečko, Shift jsem chtěl říct, tak dobrý. A vidíme tam úplný nic, no, tak to nám moc nebylo. Jež už zase jede, ne! Sakra. Ty vole. Jak to, že mě to zabilo, když to bylo úplně daleko? WTF? Podívejte na to. No, jako, kdyby skočil dolů, tak... to je to lepší. Kolik máme? 4 eliminace. Jenom 4 eliminace, 4 smrti, no nic moc pozitivní skóre. Je to hodně průměrný. Je to hodně průměrný a mi to brání docela dost. Uby nechty. Máme 50% na ultinátce. Takže, když budeme prostě... Když vydáváte damage... To fule. Když vydáváte damage... Tak vám to... nabíjí tu ultimátku. Ečko. Pojď. Jo, já jsem věděl, že tam přijdeš. Ono, ej, sejmu, ale. To je sniperino. Sniperino mi bude dělat problémerino. Jo, víte, jak se tím těžko trefuje. Zde je zase. Pojď. Jo, je mrtvej, dobrý. Dali jsme to, jako, málem jsem si... Pošpinil trenky, ale dobrý. Jo, je tam. Jo. To není moc dobrý nápad. Ale mám ultinu, takže teďka... Pěkně healuje nás. Tak pojď. Ultina to tam žere snad. Takže se můžeme posunout dopředu. Trošku jsme je tam sundali. Ne. Ach jo. No, zkusíme si změnit čempa. Třeba to bude lepší. Ne, to je na obranu, já potřebuji nějaký útočný čempion. Třeba Tracer, ta je dobrá. Ta je hodně dobrá, ale to... Takže vy stříte strašně velké, strašně rychle a můžete... Rychle je to předu a pak se zase vrátí Ečkem zpátky, to teda já nebudem. Tak nabíjí se to sice strašně pomalu, ale je to hrozně účinný. Tak jo, máme 40 nábojů, prostě vystřílíte během chvíle a když se trefíte. Ne, on mě trapnul na trapku, já jsem si toho nevšiml. Ten hraje hodně dobře. Myslím, že by mít play of the game. Jo, že viděli jste to prostě jak... Jo, on je dobrý, on je hodně dobrý. Tak to si vyzkoušíme možná na příštím díle. Který bude asi v úterý, možná ve středu, nevím. Iš... V úterý nevím, no já v úterý většinou videa nevydávám, protože nemám čas. Takže my musíme rychle dopředu. Zase dává ultinu. To nám nevadí. Vůbec ne, co tady dělám? Chuj! Tak tu jsem si dobře stoupnul za něj, úplně nádherně, takže jsem byl přímo u nich, no. Asi si vem nějakýho tanka, protože tanky nemáme. Rádi si za Roadhoga, ale vzal jsem si Reinharda. Reinhardt! Jo, přesně tak, justice will be done. Reinhardt má nádherný štít, hlavně takhle najíždí, jak nás najel v minulém kole. Tak. A jdeme do útoku. Tak, pojďte za mnou a jdeme je rozstřílet, tak nic. Tak rychle dávejte to, jen můžete. Schovejte se za mě. Ještě mám 500 na tom štítu. Dobrý, dáváme to teďka docela v pohodě. Ty vole, já mám 20 HPček. Tak už nemám, no. Tak to... My to fakt nedáme, jo, si já to srandu.
Já jsem si říkal, jak to bude pohoda hráné. Máme 6 minut na zabrání a prostě jsme to nedali. Je to možný? No, jak... Je to strašně těžký. Je to strašně těžký, dobře tam bráním. Já jsem usnul. Jak je to možný? Co se to stalo? Jau. Hezky mi hraje hudbu a jdeme dopředu. Tak, tam se chvíte tu. Jo, tak ten mě dobře nabral. Já to prostě ještě neumím tak ovládat tu hru, jak jsem říkal předtím, tak je to prostý Link. A neumím to prostě hrát, je to na mě strašně znát, neumím to hrát, dokonce se to i rýmuje. A mě ty FPSka mě začínají pěkně štvát. Ne! On mě vždycky veme prostě a já nejsem schopný nic udělat. Já tady ze mě srandu? Já nevím, co mám dělat. Já už ani nevím, co mám rád za čempy, máme 30 vteřin, no mě zničil jak nic. Vem si opičáka. Ten je hodně dobrý opičák. Tak. Tak pojď. Trošku tady zdrtíme, dáme si Ečko tady. A 3 vteřiny, no to mě. A jsme to nedali. A uvidíme se teda u další hry. Ještě se teda podíváme na Play of the Game, protože myslím si, že bude úžasný. No, dali to pěkně, dobře to obránili, ty kráso. To bude ten X... Není jo, tenhle. Bastion. Tak tančí. Je to trošku zabugovaný. Jo, to bylo to kolo, jak jsme tam točili, skoro jsme to zabrali, to bylo fakt dobrý. Taky uvidíme se u další hry. Ve hře FPSka jsem moc nepoladil, ale chtěl jsem vám ukázat, že tady se dají rozbít na začátku hezky věci, tak je to taková blbost, ale je to takový zpestření hry, když tady nemáte co dělat tu minutu. Dáme si zase Soldier 76, chci ho hrát, protože nechci ukázat úplně, no možná si uděláme ještě nějaký videa zítra, že možná stihnu, tak bych rád ukázal i jiný champy, abych sem, do champy, jiný hrdiny, vlastně champion je hrdina, champion. Abychom se prostě podívali na většinu, nebo ne na většinu, abychom se podívali tak prostě důkladně na jednoho a ne na všechny, abychom tady neprolítli. Tak. Že musíte se naučit za jednoho, abyste uměli. Pak to půjde. Takže jdeme, problém je, že my nemáme žádný, dobrý, máme i healera, takže nice, měl by to být dobrý tým teďka. Takže jdeme na to. A jdeme to zabrat. Tudy se nedá jít, OK. Já jsem trošku zmatený. Sprintujeme si. Ale ne. Tam máš granátek. Tady si... Dejte to, healek. Jdeme. Vy tady mají totiž... takovýho to... Ty ono jako docela... Bíraj, ne? Oni mají totiž... toho sentryňáka, který se postaví v kulomet a... Potří vás tupe na cimpr campr. Jsou trošku hýloš. Takže si ho tady dáme. Tyjo, tak ten mě dobře vyndal. Já jsem tam nekoukal a měl jsem uhnout, to byla chyba. Ono je docela problém ty FPS, tady je to FPS hra, že jo, FPS střílečka. A prostě, když nemáte FPS, a v tom FPS jsou v tom názvu, tak to dost hodně dělá. Takže umlám se, pokud hraju fakt špatně, ale hraje se mi to blbě, když mám málo FPS. Mám 60 normálně, tak je to v pohodě, ale při tom natáčení to prostě žere strašně ten kaps. Nice, sice jsem mu nedal já, ale dobrý. Kráso, chudák mě nevidí. Pojď. Mě nemůže trefit. Ok, už mě trefil a už to, a docela dost to bolí teda. To není moc super. Díky. Tak pojď, ty půjdeš. Jo, konečně mám kill. Výborně. Máme kiloš, můžeme pokračovat. Tady se zabírají pointy, je nám to docela pěkně. Jo, Livie je mrtvá, má... Výborně, i Soulžera zabili, já tady trošku oběhnu. Tak, stále běžím, jo, tady jsem to bránil, to se pamatuju úplně brutálně. Jo, sice jsem ho nezabil já, ale to nevadí. Tak přebíjej. Zabíráme bot. Je to tam lidi, dali jsme to úplně nádherně, tak jo, myslím si, že pro dnešek by to stačilo.
Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte určitě hodnotit lajkem, napsat mi nějaký komentář, co si myslíte o Overwatchi, jestli je dobrý si to koupit nebo spíš hra Paladins. Myslím si, že ten Overwatch je prostě, je to od Blizzardu, je to prostě propracovaný, no, je to prostě udělaný pořádně. No, když tak ještě se podívám možná na nějaký, zítra budu se snažit ještě nějaký natočit, zítra bude neděle, takže uvidíme, jestli tam ještě nějak něco vyjde, ale vyjde to později. Tak jo, mějte se a u dalších dílů se vidíme, ahoj.